Senioři z Litoměřic už vědí, jak na tablet a chytrý telefon. V knihovně Karla Henka Máchy totiž pravidelně probíhají kurzy pro lidi nad 65 let, které zájemcům poradí, jak tyto moderní přístroje v každodenním životě naplno využít. První dva kurzy byly pro začátečníky a nyní se vlastně nacházíme na kurzu, na prvním pokročilém kurzu. Chystáme potom ještě jeden další v měsíci dubnu. Tento seminář vlastně pořádáme díky spolupráci s Moudrou Sovičkou a nadací Vodafone, která poskytuje k tomuto lektory a ten seminář je tak pro seniory zcela zdarma. Důležité především je, že získají jistotu při ovládání mobilního zařízení. Naučí se vlastně to základní ovládání a naučí se, co je vhodné provádět na mobilním telefonu nebo tabletu a čeho se naopak mají vyvarovat. Zájem o tento seminář je veliký, kapacita pokaždé je omezená, tak aby se to dalo zvládnout. Nicméně vždycky poptávka převyšuje nabídku, takže jsme velice vděční, že nadace Vodafone a Moudrá Sovička nám umožnili ten seminář vlastně zopakovat několikrát. Lektorka kurzu Kristýna Herenková seniory učí pracovat s moderními technologiemi už 5 let. Za tu dobu se prý potřeby účastníků značně proměnily. Přispěla k tomu covidová pandemie. I díky ní jsou seniori, pokud jde o tablety a telefony, mnohem šikovnější a řada z nich s nimi pracovat částečně umí. Učím se. Když něco nevím, tak děti mi to vysvětlej, jo, ale rád se zúčastňuji takovýchhle akcí, kde se dozvím ještě daleko víc. Zrovna tenhle ten rok se mi stalo, že jsem musela změnit osnovy, protože se mi do jedné třídy vlastně dostali všichni studenti, kteří používají jak telefon, tak i ten počítač. A ta generace se změnila, posunula se. Takže už jsou tam i trošku jiné potřeby, než byly třeba před 5 nebo před 3 lety. Litoměřická knihovna se ovšem zdaleka nevěnuje pouze seniorům, je otevřena široké veřejnosti bez ohledu na věk a tomu odpovídají i pořádané akce. Děti si budou číst se spisovatelkou Evou Dolejšovou 31. března od 15.30 z knihy Tajemství jedné knihovny a hned začátkem dubna si na své přijdou bylinkáři. Hned 1. dubna půjdeme na zajímavou takovou neobvyklou akci, jmenuje se Kytky k jídlu a bude pod vedením paní Vlkové, která nás na procházce okolo Litoměřic vlastně provede světem bylinek a ukáže nám, které je třeba vhodné trhat a jak je dále využít. Všechny podrobnosti o plánovaných akcích najdete na www.knihovnalitoměřice.cz.